A tady vidíme celý provoz úpravny jako na dlani. Všechny technologické fáze úpravy vody jsou dokonale řízené a zabezpečené z jednoho místa. Odsud. Mimochodem, úpravna vody Želivka zásobuje 2/3 metropole, ale cestou přivádí vodu i městům a vesnicím z okolí. Jste z Vlašimi? Benešova? Nebo ze Sázavy? Máte vodu odsud. Jdeme se na to mrknout. Jdeme ke štolovému přivaděči.